Heaviny sem, metka sem, light spot, dedečko sem, nebo sem si vyber. No, Mati, hlavně ne do díry, ty bote. Do vody, do díry se trefí, ale až... Kámo, kámo, jsem kámo. Ale Mati, jako do díry se pak trefí, to mi bude jedno do jaký, ale ve vodku. Ve vodku mě to nezajímá, vole, jestli spadneš do nějaký díry, vole, blbečku. Jak někdo řekl, že do píči má hlas. Do díry mě to je uprdele, do nějaký, vole, kamarád, kde mi to je úplně jedno. Hele, Gandalf. Nevším, že svít. Joj, vole, tady ty šutry na zemi, to je cancer. To je cancer, jak s ním. Musíš říct tam klouče, pomoc! Děkuju. Klouče! Proč on má na tom derbganu? Tože? Klouže! Neklouže, to jen ty máš slizký. Neklouže, jen ty máš málo peněz. Jasný, vole! Jasný, kámo! Pojď se mě na ty kundy, vole! Tak jen počkej, teď si stane za 20 sekund. Hele, TPčka, oni rašujou. Rašujou na Heaviny. Co to je a za... A já jsem mrtvej, vole. To už přijdíte, ne, ty vole, ty to jsou šiky. Už jsou tam, už jsou tam, vy dementi. Kurva. Ne? Až zvedu. Žubu. E, i je strojka, nedám. Já jsem zabil jednoho, vole, tam. Hele, Elcko, spadni stravenku a brčom to bez nejde. Počkej. Je strojko, jsi spokojený, jsi živej. XD. Aha, stravenka! Kurva, jsem netrefil. Tak jde to na za Kempena. Jasně, že tam, ty jsi čekal. Proč jsi tam najížděl, ty kred? Ne! Je, da, no jo, da pojď s Goldama, fakt jo. Mě jenom zajímá, kde chci po Matěj. Já chci po Matěj! Jak to, nechápu, proč Matěj nejel semka. Matěj, ty jsi... Neříkej. Do mě strká, jaký debil, Matěj. Kurva. Já se tady uhluju do píči. Sem, nebo sem, a já jel já jsem říkal nahoru do píče, já jsem se překlik, kurva. Já to debile. Zaderpuju. No, strefil jsem boču, kurva. Já jsem už mě cinkl, vole. No to je jediný štěstí. Já cinkl, to je perník. Já si kousnu, počkej, já si chci kousnout. Nechte tu stravenku, jdem si s ní hrát, převrátím. Říkám, že tam klouže, já jsem se převrátil. A ten Polák se zdal, takový nubák, vole. Kamu, nechte tu stravenku. Jo, první výhra. Ne, druhá, třetí. Do piče se polil, kurva. Kamu, musíme převrátit stravenku, stropro. Do prdele. Nikdo do ní nestřílejte, jo? Dobrý, klávesnice je suchá, dobrý, já už myslím, že se polili klávesnici. Škoda. Ty já dělám škoda, vole, ta stáha z 2 litra. Ale ne, ty to nechápeš, škoda auto, ne snad. Jak se vy to, vole. Škoda auto. Kamu, kde je ta stravenka? Proč, ne, proč máš na to... Má na tom derbganu, on je OP, jo, má hit. Tady je stravenka. Jo, kamu, já to jdu. Doufám, že se tě rozfarmí, Filip Kido. Ne, já to převrátím, to je moje. Ten bot dostává nakladačku. Jak to zakrtkoval. Kurva, já to odstřelil. Stravenka mě trekla. Kamu, tu stravenku musíme převrátit. Ne, rozcílejte jí. Hečko nabít. Ale to bych asi moc nepřevracel, to asi nepůjde, když on je ten, vole, za tu jedničku, za ty hodnocený. On je tam v tom křáčku, ne před tebou, vojsko. Nikde. Přijede Filip a přijede jí hlavu. Ne, to je moje. Ano, zapte to. Ej! Ejha. Ty debile, já jsem se takhle do píči, moje palivovka, máš štěstí, že jsi mě nezapal, ty bys dostal bana, brečel bys, kurva. Palivovka, ty dimente. Kurně. Nikomu vrže židle. To mě. Normálním denním světle
to není vidět, ale když na to posvítíš baterkou, tak je to plný, vole, všeho, fuj.